Strana 27, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, tak jako tradičně se spolu pustíme do úlohy A. Ve kterém roce života se člověk dožije právě tisíce dní? Tisíc dní. Tak to bude spíš taková úvaha moje. Jeden rok, 365 dní přestupný 366 jednou za čtyři roky. Tak necháme ten běžný. Takže já, když bych těch tisíc dní vydělil počtem dní v jednom roce, to je jako divné počítání, tak já si tohle zaokrouhlím na 400, tisíc děleno 400, 400, se tak to je dvakrát a ještě mě, to je 2,5, 2,5. No, takže můj odhad, že se dožijeme ve třetím roce života. Tak pojďme se podívat na řešení. Tisíc dní se člověk dožije ve třetím roce života. Tak jsem měl pravdu, a tady je to podrobně popsáno. V prvním roce, v druhém roce se dožijeme až 730, nebo když tam je během toho přestupný do, rok. 731 dní a tady to vidíme. V třetím roce se dožijeme 1095 dní, takže je to víc jak, ne, jak těch tisíc dní. Bezvadný odhad. Tak, teďka B a C. No, tak to už nechám na vás. Přerušte si video a vypočítejte. Tak, čemu jste se dopočítali, když jste šli do B? Projíme za rok více než 20 dní, jestliže každý den jíme 80 minut? My každý den jíme 80 minut? No, možná je to možný. Snídaně, oběd, večeře, svačiny, jo. Tak, máte napsáno na papíře, ano nebo ne? Tak jasný názor. Teď. Tak se podíváme a porovnáme si řešení. Jestliže jíme každý den 80 minut, tak za rok projíme více než 20 dní. Pravda to je, jeden den má 1440 minut, 20 dní krát 20, 28 800 minut. To jsou všechny minuty za 20 dní. A teďka projezené minuty za rok, když každý den v tom roce Jíme 80 minut, tak to je 29 200 minut, což je více než ty minuty za 20 dní, takže je to pravda. No a podíváme se na C. Tomíkovi je 12 let, ale přesto měl narozeniny třikrát. Je to možné? Tak tohle není úplně počítací, tady něco musíte znát. Tak máte na papíře, ano nebo ne? Je to možné nebo ne? Tak, jak se na to podíváme. Ano, je to možné, pokud se narodil 29. února, což je den, který se vyskytuje pouze, když je přestupný rok, a přestupný rok je prostě jednou za čtyři roky, takže 3x412. On měl třikrát narozeniny, ale přesto měl mu bylo už 12 let. Takže když není přestupný rok a neexistuje 29. února, tak prostě slaví 28. února. Tak je mezi vámi někdo, kdo se narodil 29. února? Tak hezký narozeniny.